Ahoj děti, Pigiáda 2013. Právě se jedu podívat do Milovic. Je tu báječný, zábavní park pro děti, kde pro vás připravuju druhý ročník Pigiády. A jsem tu, tak se pojďme podívat, co tu na nás čeká. Park Mirákulum. Je, ahoj, já jsem Piggy. Provedeš mě parkem? Tak vyrážíme! Juhu! Hele, ta obří trampolína. A tohle jsou teda obří houpačky. Wow. A tady jsou jen holky. Zaveď mě k tomu zámku, Davidku. To je ten zámek, jo? Tak pojďme na malou zámeckou prohlídku. Co je to tu za chodby? To musím prozkoumat. Radši na zvířátka, do malé zoo. A tady už je divadelko. Tak tady to bude v srpnu opět žít. Připravuju pro vás bohatý program. Vystoupí tu velký kouzelník Pavel Kožíšek. Zahraje kapela Pískomil se vrací. Zacvičíme si zumbičku s Hankou Kidychovou. Nebude chybět Hannah Montana Revival, Yellow Sisters a jejich zvěřinec. Letošní vítězka superstar Sabrina Křováková a Pigiádu zakončí Eva Farná. Těšit se můžete i na malá divadelní představení. No a budu tam především já. Tak tohle je naučná stezka. Připravil jsem pro vás, děti, opět krásnou soutěž. Projdete se naučnou stezkou, budete plnit 5 super úkolů a pokud je všechny splníte, tak dostanete dárek. Ale teď už rychle do Pigilandu, do země prasátka Piggy, no tady, ke mně. A tady ze všech udělám zvířátka.